Čau, já vás vítám u vyhlášení soutěže o poukázku na fantasy obchod v hodnotě 500 korun, o kterou jsme soutěžili poslední dva týdny. Soutěž končila teďka v neděli 6.12. a dneska vám řeknu, kdo vyhrál. Pro ty, co neví, o čem je řeč, byla to jednoduchá typovačka. Měli jste napsat, jak dlouho mi trvalo na barvy tady tuhle figurku zemského elementála, které je barvený jako lávový elementál. Správná odpověď byla nějakých 5 hodin. Možná by to bylo i rychleji, akorát, že jsem tuhle tu figurku barvil asi dvakrát, protože poprvé se mi to neúplně dobře povedlo, takže jsem to musel v půlce přebarvovat a dělat znovu. Jako další věc, než přejdeme k vyhlášení vítěze, tak bych rád zmínil jednu věc, která mě hodně zaujala v komentech. A to je komentář právě tady tohoto člověka, který si říká Terry Traumatic, který nám tu píše, jak můžete vidět, že kdyby byla výhra, tak by věnoval na další práci autorovi videa. To mě hodně zaskočilo a překvapilo a hodně si toho vážím. Jako jsem strašně rád, že tohle tam jsem našel, protože vidím, že ta práce, co tady dělám, prostě má nějaký smysl a najdou se i lidi, kteří prostě by to tímhle způsobem fakt chtěli podpořit a toho si moc vážím a znamená to pro mě dost v téhle tvorbě. Takže Terry, já ti děkuju za tuhle zprávu, opravdu mě to moc potěšilo a fakt si toho vážím. A teďka přejdeme teda k vyhlášení toho vítěze. Z hodou okolností tenhle dotyčný měl právě v den, kdy končila soutěž narozeniny 6.12. a tím je Kristián Hurta. Takže pokud tohle sleduješ, tak mě napiš do zpráv nebo se ti pokusím kontaktovat já a máš u mě poukázku na fantasy obchod v hodnotě 500. Tak to bude pro tohle video všechno a těšte se na další soutěž, už je v plánu. Tak čau.